aspoň vám 4 otázky, jenom rychlý, než odjedete. No. Je to nuté? Jestli byste mohl, no, je to 5 minut, jak ani ne. Jak se vám líbil domácí tým? Jo, tak sympaticky to bylo. Jak se vám líbí současný systém zónového bránění? No tak současný, nesoučasný, no tak záleží, jak kdo je schopný to zvládnout, no ale tak samozřejmě, jo, ale musí hráči vědět, o co jde. Jak se vám líbilo mistrovství světa letošní? No nenadchlo mě, abych pravdu řekl. Myslím si, že v minulosti byly lepší zápasy a když to porovnám například třeba s Ligou mistrů, tak tam si myslím, že byly kvalitnější zápasy. A nejlepší fotbalista všech dob podle vás? To je strašně těžký říct, protože v každý době byl někdo. Otázka je, kdo by se vyrovnával v dnešní době s tím, nebo naopak, jo, takže... No, jako momentálně kdo jako koho já považuji, tak je asi Messi, no, který se dokáže prosadit i na malým prostoru, prostě ten to má mnohý přirokaný. Dobře, děkuji za rozhovor.